Partu ze hry Dishonored. Tentokrát, jak jsem říkal, se můžete těšit na novou část od Hound Pies, kam teďka přijedeme se Samuelem, novým převozníkem, který nás zachránil, který by nás přijel. Já vám tady nechám malou ukázku. This is the Hound Pits pub, closed for business. Half that district dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. I'll take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. Tak teď jsme u té hospody už. Jak to koukám, tak já si trochu zvýším požadavky, že jak vidíte, ta loď nemá vůbec jako detaily dobře udaný, tak teďka až vylezeme, tak to tak udělám. Tak. Jinak se omlouvám, že si myslím, že to bude lepší, ale nebude to lepší, protože je to taky hnusný docela. Lalala, kde to je? Tady model. Adam, takhle vysoký. Už to mi je lepší a jak vidět i při natáčení tohle let's play, to vůbec neseká, což je dobrý. Tak a teď jdeme do toho baru s tím loyalistům. To jsou lidi, kteří jsou s váma a věří, že jste tu císařovnu, co na začátku, že jste ji nezabil. Tak asi si dneska popovídám. Tak, tohle, oni mi berou jako hrdinu, takže to je dobrý. Jinak tady v tom baru tady může, taky najdete pár věcí, jako je zase ta drcený křišťál, tak to beru, to o tom žádná, to už tady nebude. Zase tady jsou nějaké výtažky, nějaké jídlo, všechno si to berte, bude se vám to hodit. Nemůžete se tady napít piva, což si myslím, že je taky dobrý. Jinak, jak jsem ještě říkal, tady ta hra se mi líbí, prostě ty detaily taky hlouposti, jako čepání, piva, tyhle věci. To je Piero, to je chlap, za který máme jít. I'll be crafting your weapons and gear, all custom work. For you, I will create the tools of a master assassin. No! This cannot happen now. The tank of whale oil is running. Will you get a new tank from me? Jinak všechno tady pracuje na takové konzervy s vrlivým tukem, že mu pro ní musíme dojít. Jinak ještě napadlo, napište mi s vámi, jestli chcete třeba vidět ty, jako ty ukázky, v podstatě jako, že při tom povídání, jestli to chcete vidět, jestli to mám přeskakovat, ale mám vám to vůbec ukazovat, jestli o to máte zájem nebo ne. Sami to napište, co si o to myslíte, jestli to je dobrý nápad, si s ním zdržovat a ukazovat to, anebo jestli to je blbost, s vámi to napište. Budu za to moc rád. Tak co tady Piero má pěknýho? Nic tady nemá. Jsem tady šlohli pár knížek a tak mu to vadit chlukovi, už šatý mu nebude. Tak to je další zpráva, si taky vezmu. Kašpěr, tak. Už se o té pročtu tady, ať se tím fouknu tu druhou nádrž. Tak. Perfect. Thank you. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask. Terrible. Hold still, fit must be precise. Tak máme novou masku, vidíte? Can you see normally? Lens out of alignment. There, better now? I could tak. Tell me what I can make. Tady ten chlap teďka pro nás bude všechno vyrábět, ale teď nemáme o ní zájem. Alebo vlastně máme. Tak nic, jsem to pokazil teďka úplně. Nevadí, já si teďka ještě k němu můžu zajít pro nějaké věci. Dám to hnedka teďka, až mi nabídne příležitost. Tak. Porozhlídneme se tady. Tak Piero, něco se ti zeptám. Se na to podíváme. No, vybavení šipky.
ty nakoupíme, protože máme relativně dost prachu, tak já si nakoupím úplně nejvíc, co můžu a vylepšení, co tady máme. Na to kůž, přesnost kůže dostřel, nabíjení, bojová uspávací, to já nechci nic uspávací, já to chci mít úplně jako, aby to zabilo. Uspání, to tady nestojí. A přesnost si vylepšíme. Tak. To by bylo. Co to vidím? Hvězdná mapa, jižní obloha. Je, tak to jsme už šlohli. Tak to nevadí. Teda aspoň mě to nevadí. A PR-ovi to asi vadí. A to nám je fuk. My se teďka jdeme prospát. Je to náš úkol. Tak jdeme, jinak tady ty part... No, možná, že bych ho udělal aspoň něco dalšího, že v podstatě, když se vezmete, před chvíli jsme přijeli a nic vám relativně z té části neukázal. To nám teda trochu delší, protože asi by vás taky krátké party nebavily, nebo s vámi napište, jestli vám dá tak 10-minutový, 20-minutový, 15-minutový party, jak by se vám to spíš líbilo, u to 10, 15 nebo 20. Co vám napište do komentáře, co byste brali. Jinak, já mám taky pocit, jo, dobrý, náš pokoj úplně v nejhornějším patře. Tak, no to nám teda dali luxusní pokojík. Úplně mi přechází zrak. Kurvu v pokoj. Ale mince, ty si vezmu. Tady jsme na zemi jaký hozený mince pod skříní, to bych tam málo dočekal. A jdeme spát. Tak. Tak se tady mějte, jestli se vám tady ten part líbil, tak určitě neváhejte a dejte palec nahoru, budu za to moc rád. A příští party vidíte, se budeme někde jinde. Tak se tady mějte a jestli, jak jsem říkal, jestli se líbí, palec nahoru a přihlašte odběr a napište nějaký koment, rád vám na něj odpovím. A tak se tady mějte a těším se s váma u dalšího partu. Čau.